se to víc na to předloktí a na ten biceps, protože je docela vidět, když to někdo cvičí. Takže to je takový druhý základní cvik. Pak si ukážeme dipy. Dipy se dělají na bradlech a dipy vám udělají pořádný ramena. Triceps, dipy. Zase kontrolovat to tělo, nehoupat se u toho, pokud možno. Jednoduchý cvik, proto jsou to basics, protože jsou to ty základy. Dřep, úplně nejzákladnější cvik. Na nohy. Tady není o čem v podstatě mluvit. Hodně holky ocení, na zadek, stehna samozřejmě. Je to hodně důležité, nezapomínat na to, protože spoustu lidí přijde na hrazdu a jede si jenom ten vršek. Takže to bude tady, protože celujeme celé to tělo, záleží nám na každé ty části. Takže i ty nohy samozřejmě nezdávat. A pak si ukážeme leg raises, to jsou zdvihy noh ke hrazdě, super cvik na záda a samozřejmě taky na břicho. Zvedáte holeně nahoru hrazdě. Není to úplně jednoduché, to se týče síly. A poslední věc, kterou zná 100% každý, a je to klik. Klik je cvik na zemi a těch kliků je tady hrozný množství. Můžete si udělat diamond push-ups, na široko, tricepsový kliky s loktama u těla, kliky s tlesknutím za zádama, a tak dále, a tak dále. Takže to byl ten úplný základ, no a jak jsem říkal, teďka vám zkusíme tak trošku ukázat, protože jsem věděl, že hodně z vás tady už lecos umí, tak přesto se vám snažíme ukázat třeba něco nového, co jsme se za těch pár let, co to cvičíme, naučili. Takže jak to vypadá, když se to dá všechno dohromady, si ukážeme teďka v takových sestavičkách, které jsme jak kdyby nacvičili a budeme se snažit, aby vás to bavilo, aby to mělo tu energii. Takže poprosím hudbu a jdem na to.